Nejdříve 5. září tisková konference o současném stavu a připravenosti klubu AZ Havířov na novou hokejovou sezonu roku 2016-17. O dva dny později pak primátor města Daniel Pavlas na ledě spolu s hokejisty AZ Havířov a HC Stadion Litoměřice. Hodil úvodní buly utkání a pak už začal boj o každý puk a především o každý bod. Tak by se dali nazvat a charakterizovat úvodní zářijové dny v hokejovém oddíle AZ Havířov. Havířovští nakonec porazili HC Stadion Litoměřice 4-1 a vykročili úspěšně do sezóny 2016-17 do VSM ligy. Vítězili domácí hokejisté 4-1.